Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Leny a vítám vás všechny u komiksového haulu a dojmů ze světa knihy 2019. Což pokud náhodou netušíte, co to je, tak je to asi největší knižní akce u nás. Koná se na pražském výstavišti, trvá 4 dny a můžete si tam jako nakoupit knížky ze slevou. Nebo je to vlastně veletrh pro mudly, kde mají stánky, takový ty velký vydavatelství, mají tam svoje věci, většinou dávají slevu kolem 20-30%, nějaký starší knížky můžou mít ve slevě vyloženě zapakatel, a vy se tak jako procházíte těma stánkama, nakupujete si, plus tam jsou přednášky. Jo, většinou tam autoři mluví o nějaké své nové knížce, jsou tam autogramiády, anebo autoři debatují a rozumbradují nad nějakým tématem. A já tam říkám takové jako kon nekon, úplně to není akce pro komiksáky, pro který jako se tam sem tam objeví nějaká přednáška, ale je hlavně cílená pro ty lajky, že jo, protože to je hlavní cílovka světa knihy. Já tam většinou jezdím jenom v sobotu, ale letos se mě povedlo sehnat přespání v Praze, takže jsem vyrazil už ve čtvrtek a tím hlavním důvodem byl Alejandro Chodorovský, že jo, slavný scénarista Inkalu, Metabaronu, který tam měl dojet už loni, bohužel to zrušil ze zdravotních důvodů a letos dojel. S tím se ale jako pojeli hodně velký komunikační šumy ze strany organizátorů. A když jako, tak pojďte se setkat s Chodorovským ve čtvrtek v 18 hodin. A kdybyste to náhodou nestihli, tak jako v pátek bude něco podepisovat. Logicky si tím pádem myslím, že ve čtvrtek bude mít panel a bude podepisovat. Tak ne, tak ve čtvrtek měl jenom panel, takže jsem tam musel zase v pátek. A oba dva dny jsem jako s sebou táhl plnej batoh komiksů od Choda, aby nám pak řekli, že je limit jenom jeden komiks na osobu. Takže kdyby tohle to řekli jako před veletrhem, byl bych mnohem šťastnější, ale to nevadí. Mám podepsaný inkal, což je super. Když se můžete podívat na krásnýho Choda, je to fakt abych si to nepomačkal. Krásně velký podpis. Plus mám ještě podepsaný dvě další knížky, za což děkuju Hance a Terce, kteří tam byli se mnou a kteří povinně vyfasovali do ruky nějakou knížku a šli mi to podepsat. Jinak jsem na panely úplně nechodil, byl jsem na výborný debatě o rozdílech ve vývoji české a slovenské společnosti od Erika Taberiho, který tam mluvili o knížce Jsme jako oni, kde jako se snaží překlenout tu propast mezi jakoby lepší lidmi liberály a krajní pravicí, a tu si určitě budu muset někdy sehnat, protože to působilo zajímavě. Byl jsem na nějakém panelu o překladu české fantastiky do jako zahraničí. Tam jsem původně teda od toho čekal úplně něco jiného, doufal jsem, že se tam třeba bude mluvit o takových, já nevím, Kotletovi a takových těch fantasy knížkách, co jsou zasazený v českém prostředí a jak se s tím jako potýkali překladatelé. Nakonec tam přišel jenom Jan Kotouč, který píše military jako sci-fi a mluvil o tom, jak sám jako začínal vydávat knížky na Amazonu a v Americe. A bylo to zajímavé, řešil tam třeba jako, kde hledal překladatelku, jak na ten překlad jít. Ale je to spíš asi, nebo bylo to spíš cílený na autory a na lidi, co píšou. Takže tolik mě to nedalo, ale byl to zajímavý vhled. Byl jsem pak samozřejmě na Chodorovského panelu, ten byl naprosto úžasný a stál za tu čtvrteční cestu. Tam prostě 90-letý stařík, z něho sálala taková energie, takový šarm, přišel tam v plný síle a byl to skvělý zážitek, největší zážitek celého světa knihy, takže za ten jsem hrozně rád. A potom tam jsem byl na panelu Krváků, kde odhalovali nový jako projekt, že ukecali DCčko, aby mohli vydat čtvrtý díly Znovuzrození s variantníma obálkama od českých kreslířů, českých a slovenských, abych byl přesnější. Protože ty obálky ještě nejsou venku, tak každému tomu kreslíři natiskli stovku printů, mohli jste se je nechat podepsat, což je naprosto skvělý, takže takhle třeba vypadá Batman od Karla Jerieho. Tady mám Green Arrowa od Tomáše Kučerovského a všechny tady ty obrázky si můžete prohlídnout na Facebooku Krve. A těším se na to, chtěl bych si je nazbírat všechny, jo, když to zase padá. A jinak nevím, co bych vám ke světu knihy řekl. Bylo to úplně stejný jako každý rok. Zaplesalo takové to moje autistické srdíčko, že Stánek krve je na stejném místě jako loni, Stánek pevnosti je na stejném místě jako loni, panely se sci-fi jsou na stejném místě. A prostě je to všechno úplně stejný, jsou tam furt stejní nakladatelé, dávají furt stejné slevy. A asi proč měnit něco, co funguje, protože lidi tam byly mraky. Každopádně bych chtěl strašně moc poděkovat všem lidem, kteří mě přišli pozdravit, chtěli se se mnou vyfotit, říkali, jak je bubliny baví, jak jim pomáhají v tom vybírat si komiksy a jak má smysl to, co dělám, takže za to strašně moc děkuju. Potěší to, zvlášť když jako slýchávám hlasy, že recenze vůbec nemají smysl a že to, co dělám, je úplně zbytečný. Takže jsem rád, že to zbytečný není. A pojďme na haul, protože jsem ze světa knihy neodjel úplně s prázdnou a ukážu vám tady aspoň po delší době zase, co jsem si tak jako koupil a pořídil.
S tím, že já nejsem úplně člověk, který by jel na svět knihy jako utratit celou svoji výplatu, protože přece jenom máme v Brně Dobrovskýho, který má tak aspoň jednou měsíčně slevy 20%, takže když má nějaký vydavatelství slevu 20% v Praze, tak si tu knížku spíš koupím v Brně. A mám teda tady hlavně komiksy. Paradoxně moje úplně největší útrata a knížka, z které mám takhle asi největší radost, že jsem si sehnal, tak není ze světa knihy, ale je z Budget Books, což jsou pražský levné knihy, kde mají komiksy v angličtině. A já jsem si tam koupil Supermana Secret Identity Deluxe, kterou mě strašně doporučuje na Discordu Novas. Píše ji Kurt Busek a má to být pohled na Supermana zase tak trošku jinak. O klukovi, který vyrůstá ve světě, kde jsou snad o Supermanově jenom komiksy nebo něco takového. Takže když jsem to tam uviděl, tak jsem potom hnedka chňapnul. A další věci jsou teda hlavně recenzáky, nebo věci, co jsem tam tak nějak jako vyštrachal. Ve slevě tady sáhnu ještě po Bushidu, za který extrémně děkuju, protože to byl dárek od fanouška. Je vždycky úžasný, když mi někdo dá komiks a Bushido jsem nějak jako vůbec nezaznamenal, že by vyšlo. Což je asi možná pro mladší čtenáře a představuje jim to ten kodex cti samuraje, nebo takový ten návod, jak by měli žít a jak by měli fungovat. Cítají se tam textový a komiksový pasáže a je to úplně ideální formát na čtení při cestě do práce, takže strašně moc děkuji Watashi wa Psycho Des a rád jsem tě poznal. No a potom tady mám mega komiks od Arga, který v podobném formátu, jako ne v podobném, ve stejném formátu, jako vydali Andělský drápky, tak tady máme další komiks od Dua Mébius Chodorovsky, a to Oči kočky, což by měla být první komiks jejich spolupráce, je to fakt jako obrovský, krásně tam vynikne ta Mébiova kresba, ale ještě jsem se k tomu nedostal, každopádně na tohle to bude video. Druhý komiks od Arga je potom novinka Bezimena od Niny Bunivač, ta je tady kdysi dávno vyšla od Čina u BB Artu a ta se úplně nechytla, tohle vychází ve větším formátu, má to být jakýsi imaginativní a sugestivní příběh, aspoň čtu to, co je na zadní straně obálky, a má vycházet z mýtu o muži, který byl proměněný na ženu. A víc vám o tom neřeknu, nechci tady kecat, jsem na to docela zvědavý, protože co jsem tím listoval, tak Bunivač kreslí suprově a Argo má na ty komiksy fakt jako dobrý vkus, jo. Většinou mi sedne to, co vydávají. Stánek tam měl i Josef Vybíral, který vydává, že evropský komiksy v tom původním formátu, vyšel od něho úžasný Asgard, který všem doporučuju, a teďka udělal, má novinku Mistr meče, na kterou se taky strašně těším. Pan Vybíral tohle jako strašně nadšeně popisoval, že je to taková jako jeho srdcovka, má to být teďka akčňárna o nějakém jako skvělém šermíři, který ho nahání někdo, takže tam poteče krev, budou tam lítat ruce, nohy. Na tohle budu dělat video ještě až za chvilku, až Josef Vybíral vydá ještě Sykese, nebo nějakou svoji další novinku, tak pak se zase na ty dva evropský komiksy podíváme v jednom videu. A u Krváku jsem si vzal Královskou krev, další Chodorovský, je super, že prostě opouští ten formát mistrovských děl evropského komiksu a tu Evropu začínají víc a víc vydávat tady v těch velkých albech, což je parádní, ta kresba v tom vynikne. Vůbec nic o tom netuším, je to, má to být asi nějaký středověký příběh, soudě podle tady toho, je to pán nebo paní, já nevím, podle té osoby s mečem, tak. A vzal jsem si to čistě kvůli Chodorovskému, kdyby náhodou podepisoval víc knížek, jelikož nepodepisoval, tak to jenom skončilo jako v batohu a odjelo to se mnou do Brna. Jo, další novinky od Krváku, který tam měli, jako je Thanos a jako je Spider-Man Deadpool, jsem si zatím nebral, protože se musím prvně prokousat všema dubnovýma novinkama. Narazil jsem tam i na Petra Kopla, s kterým jsem teda bohužel neměl čas jako pokecat, tímto dodatečně zdravím, protože Petr Kopl tam podepisoval ty printy ke znovuzrození a měl tam přednášku na Péráka, která se bohužel jako kryla s autogramiádou na Chodorovskýho, a dostal jsem od něho Morganu a Morgavsu, Dračí chůvy, což jsou komiksy, který on vydává ve Čtyřlístku o malé lodičce, z které později vyroste Morgana Le Fay. Můžete se s ní setkat v Králi Artušovi, který ho Kopl už kdysi vydal, a tady studuje u čarodějky a zažívají spolu různý dobrodružství. Je to výborný, je to skvělý dětský komiks, je hravej, je skvělý akční, je tady ten Koplův kartuning v nejlepší formě. Já jsem na to dělal takové jako beta, no beta čtenář jsem byl, kdy mě posílal tu knížku, já jsem mu vypsal nějaký připomínky, takže se pak musím podívat, jestli něco z toho zapracoval, jestli se ty příběhy upravovaly. Každopádně tohle je fakt jako skvělej dětský komiks a snese v pohodě srovnání se zahraničníma kouskama. Jo, jak už ve Čtyřlístku fakt vychází poslední dobou samý super věci. To byl poslední komiks a dostávám se takhle k Beletry, které je zoufale málo,
Nic jsem si tam nekoupil, spíš jsem škudlil a případně si to pořídím v Brně, nebo třeba napíšu o recenzák, ale úplně to nejsou knížky, co by zapadaly konceptem do komiksových bublin. Byl tam stánek pevnosti a stánek pevnosti je strašně super, protože pevnost vždycky vychází ve variantě normálně jako časopis a potom s knížkou. A ty neprodaný výtisky s knížkou končí na jejich stánku s hroznou slevou. Takže jste si tam mohli za 70 korun koupit pevnost s komiksem, kde byly třeba nevím, první díl Skalpů, první díl Meziřádku, první díl Mýtů, Usagi Yojimbo Yokai, což za 70 korun je úplně mega boží cena, ale já jsem už to všechno mám. A za 40 korun se tam dala koupit pevnost s knížkou. Takže jsem si tam takhle na socku koupil Haruki Murakamiho Útok na pekárnu, o čemž nevím vůbec nic, je to nějaký hezký ilustrovaný vydání, bude to nějaký kraťas, já jsem od Murakamiho kdysi četl Norský dřevo, přišlo mi to hodně zajímavý, mám tady doma někde po otřesech, k čemu jsem se zatím nedostal, ale tohle jsem tam za 40 korun nemohl nechat. A druhá věc je Lovci monster SRO, nějaká akčňárna o Lovcích monster, zase vůbec nic o tom nevím. Pár lidí mě psalo, že to je dobrá sérka, že by mě to mohlo bavit, že to je jako akční fantasy a ať to zkusím. No, nechtělo se mě to kupovat s pevností za nějakých 160 nebo kolik to stojí, za 40 korun jsem si to s chutí vzal. Což je mimochodem paradox, protože na stánku pevnosti jako tuhle knížku s časopisem jste mohli koupit za 40 korun a tuhle knížku samostatně za 200 korun, no ale co už. A jinak tady nic nemám, no. Jsou tam knížky, říkám, jsou knížky, které by mě zaujaly, musím si někdy přečíst Probudím se na Shibuji, musím se někdy přečíst to Od paseky, no, jak se to jmenovalo, Jsme jako oni, musím si někdy přečíst takový hezký fantasy Od hostu, který už nevím, jak se jmenuje, má hrozně krátkou obálku Ve stínu hvozdu nebo něco takového. Tak to bylo všechno ze světa knihy, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.